Možná, že jste si někteří všimli, že mě tady už začíná takhle viset tady takhle tohleto, jo? Že to mám taky trošku nateklý. Mám z toho zánětu kosti, co mám v hubě, jo. To mám z toho zánětu a prostě necítím spodní čelist, necítím zuby. Smrdí mi z huby a čekám prostě, čekám na to, až mi vytahají, nejspíš mi vytahají všechny zuby z huby. Takže jediný, co vám k tomu můžu říct, lidi, že se na mě feťáctvo navyřádilo hnusně a že doktorka označila řádění feťáků za moje bludy. Takže mě brzo asi zemře jako celá spodní čelist, možná, že mi vyhně celá spodní čelist, nevím, jak je to na vymyšlení, ta jejich operace, jako nevím, co na vymýšleli za operaci. Takže ostomii už jsem tam psal, to, že mi roztrhali prdel, to už jsem tam psal na YouTube, takže prostě po vysrání prostě ze mě tečou hovna. Prostě tak to je, lidi. Prostě nemám svěrač. Takže ve výrobě už vědějí, jakože smrdím od hoven, protože můj svěrač tak si už neexistuje. Takže proto se snažím jíst kvalitní stravu, abych měl jenom tuhý hovna. Protože prostě, když nemám tuhý hovna, tak mám prostě halt hovna až, dalo by se říct, až na nohách, jako až na chodidlech. Takže teďka mi umírá čelist po těch jejich operacích, co na mě navyváděli. Takže myslím si, že doktoři se zarváděli a jako všechno jsem to udal, je to na lékařské komisi. Lékařská komise to popřela, že jsem blázen a teďka čekám na další vyšetření, takže doufám, že označí moje schnilý zuby taky za projev nějaký duševní choroby a že mě pak takhle steče celý ksicht a že ze mě vytečou prostě střeva a že pak cípnu prostě jako nějaký blázen prostě. Takže to k našim doktorům, to prostě k nemocnicím, prostě flušu na všechny, flušu na lékařskou komisi, flušu na ty doktory prostě, flušu na ně, flušu na sestry, prostě jsou to špíny, jsou to lidi, kteří prostě jsou to cvoci prostě, nebo jsou odplacený prostě drogovou mafií, nebo nevím kým.